Novou službu nabízí od tohoto školního roku naše základní škola. Děti tu mohou, případně i s rodiči, docházet na zdravotní tělesnou výchovu. Vede ji fyzioterapeutka Jiřina Jurečková. Cvičení, které ve škole vlastně v rámci zdravotní tělesné výchovy navštěvuje zhruba 10 dětí, 10 až 12 dětí podle nemocnosti, vždycky tam upadne nějaké dítě. Všichni víme, že pohybová aktivita současných dětí je minimální. Učitelé tělocviku to dobře vědí už několik let. V médiích bylo několik reportáží, jak ty hodiny tělesné výchovy probíhají. A víme, že záliba dnešních dětí je sedava, zejména u počítačů, ale málo kdo řeší to, jaký to má dopad na zdraví těch dětí. To znamená, dochází tam k obrovskému statickému přetížení pohybového aparátu a proto jsme nějak začali spolupracovat s paní fyzioterapeutkou, abychom prostě tyhle ty problémy byli schopni podchytit co nejdříve. To znamená, komu je přesně to zdravotní cvičení určeno? Je určeno dětem zdravým jako prevence, anebo těm, které už nějaké problémy mají? Kdybychom otestovali všechny děti z pohledu fyzioterapeuta, tak by to zdravotní cvičení asi bylo doporučeno všem. My v tuto chvíli to máme samozřejmě tak, že my nabízíme prvotně těm rodičům, že mohou využít službu toho fyzioterapeuta jakožto diagnostiku, to znamená, ta paní fyzioterapeutka je schopna to dítě prvotně vyšetřit a zjistit, jestli tam jsou nebo nejsou nějaké potíže a potom je schopna poradit těm rodičům a nabídnout prostě adekvátní tu pohybovou činnost, která by byla pro to dítě nejlepší. Děti mohou docházet buď na skupinové nebo individuální cvičení. Škola proto upravila své pomocí nevyužitou místnost v budově družiny. V rámci teda ještě té školy, když to vezmu, mají děti možnost čerpat nejdříve první vyšetření vstupní, které je zaměřené na třeba upřesnění si potíží, které to dítě má, a pak na to navazuje to individuální tělesná výchova, která vlastně bývá pro děti, které jsou to děti, které mají konkrétní problémy, které jsou vážnější a je nutné dohlédnout na to pečlivěji, bych řekla. Protože jsou určité věci, které se dají cvičit ve skupinách, kdy to dítě se dá navést a reaguje dobře, když to u dětí, které už jsou svalově na tom mnohem hůře, koordinace je velice špatná, tak je mnohem lepší zavést tu individuální tělesnou výchovu. Mají-li děti nějaké problémy s páteří, je potřeba, aby cvičili pravidelně i doma. Určitě, tam je velice důležitá spolupráce, hlavně teda u té individuální tělesné výchovy, kdy se snažím z domova s rodiči, aby cvičili aspoň teda chviličku denně, nemusí to být dlouhé cvičení, ale pravidelné a nejlépe denně. Důležitá informace pro rodiče žáků ze základní školy v Hošťálkovicích. Tyto služby je v tuto chvíli nestojí ani korunu. Zatím hledáme různé finanční možnosti, jak to na té škole realizovat dlouhodobě. My jsme s ním teprve začali, to znamená zahájili jsme v říjnu. Věděli jsme, že máme část peněz, je to v podstatě jakoby volnočasová aktivita, to v tuto chvíli byla. Takže od října do toho prosince to fungovalo tak, že jsme měli dvakrát v týdnu to skupinové cvičení plus možnost jsme nabídli těm rodičům tu vstupní diagnostiku. Od tohoto roku 2014 máme tento rok pokrytý tak, že můžeme nově nabídnout nejenom tu diagnostiku, ale pokud je potřeba, tak v rámci možností, kdy ten pracovník tady je, ten fyzioterapeut, tak v tom mají v podstatě zdarma i to individuální cvičení. Pro tento rok máme v podstatě tu spolupráci na 20 hodin v měsíci. Je ten fyzioterapeut tady pro školu. Na lekce zdravotní tělesné výchovy chodí se svou dcerou a synem také pan Roman Ohnoutek. Máme druháčky, máme dvojčata, takže chodí tady do školy druhým rokem a do cvičení chodí v podstatě, jdeme tomu asi půl roku. U Matese máme dlouhodobý problém s plochýma nohama, o to se odvíjí potom následně i postoj, takže to byl ten hlavní důvod.
děti cvičí tady, myslím, rády. Je fakt, že mezi dětskama se i vyrušují navzájem, takže ono to je asi trošičku náročnější pro cvičícího. Ale já myslím, že dneska to baví. Jak zdůrazňuje fyzioterapeutka Jiřina Jurečková, zdravotní tělocvik v dětství působí jako prevence častých bolestí zad v dospělosti. Určitě, protože každý pohyb v podstatě léčí, takže znamená, že když trošičku to dítě začne pracovat na svém těle a dá těm svalům možnost se prokrvit, protáhnout, uvolnit, tak v podstatě už tím se předchází veškerým problémům s bolestí hlavy, kloubů. Jsou to i vlastně problémy, které spojují vnitřní orgány, takže i se zlepší metabolismus celkově. Vy cvičíte tady se svými dětmi, jste tady ve cvičebním úboru. Ano, jsem ve cvičebním úboru, to je pravda. Spíš to vzniklo tak náhodou, protože když přijdu z práce, tak než bych tady seděl další půl hodinu na schodech, tak se prostě radši vystačilo jdu si protáhnout tělo s dětma. Ještě se zeptám, pane řediteli, kdyby projevilo zájem nějaké dítě, které nechodí na tuto základní školu, je třeba z blízkého okolí, z Bobrovníků nebo z Lhotky, je tady ta možnost? Možnost tady je kontaktovat paní fyzioterapeutku. V tuto chvíli to máme samozřejmě nastaveno tak, že tím, že to je přes školu, tak tuto službu poskytujeme zdarma našim žákům, ale samozřejmě je možnost využít těch zkušeností té paní Jurečkové, která tady působí. Poslední otázka. Po těch 3-4 měsících toho, řekněme, záběhu, jaký máte pocit? Dá se říci, že se ta služba osvědčila? Já to vnímám tak, protože vlastně úplně na počátku nějaké té myšlenky, kterou já nosím v hlavě, tak jsou vlastní zkušenosti a prostě vím, že to úplně nefunguje asi tak, jak by mělo, protože rodič laik v podstatě nezjistí, že to jeho dítě má nějaký problém. Ani v rámci těch preventivních prohlídek se ne vždy ty potíže odhalí a úskalí a potíž tady těchto věcí. A to je důvod, proč to děláme, je ten, že ty potíže, které ty děti mají, tak oni o nich nevědí a ty potíže nebolí. A oni nebolí dlouhou dobu. Ale potom prostě pokud se tohle z toho nepochytí v tom, pokud možno věku, kdy ty děti se vyvíjejí a dá se to korigovat a provalí se to v pozdějším věku, byť v mladém věku, tak pak už je často pozdě. Takže pro nás, když to vemu z mého pohledu, kdybychom pomohli jednomu jedinému dítěti odstranit nějaké potíže, které by mu mohly hrozit, tak už jenom proto to má smysl.